Vážení spoluobčané, právě teď se nalézáme v jednom z nejtěžších období novodobé historie naší země. Společně. My všichni. Zítra to budou dva týdny, kdy zkoušíme žít nové, velice náročné, mimořádné situaci. V nouzovém stavu. Když se podívám zpět na zásadní okamžiky v historii naší země, tak jsme je vždy překonali odvahou, ohledoplností a vzájemnou pomocí. A to přes veškerou bolest utrpení a křivdy. Vždy odvahou. Odvaha nás provázela v těžkých dobách a posilová naše národní sebevědomí, našeho ducha. Odvaha, ohleduplnost a vzájemná pomoc, to je to, co vidím dnes. Dnes, každý den a v každém, s kým se v těchto dnech potkávám. A za to chci s velkou pokorou poděkovat. Poděkovat vám, všem občanům naší země, České republiky. Občanům v pravém smyslu toho slova. Všem lidem, kteří nám pomáhají tím, že chápou a respektují nutnost našich mimořádných opatření. Jsem na vás všechny opravdu hrdý. Naše země totiž za dobu své existence neprošla podobnou zkouškou. Uvědomuji si, že lidem komplikujeme život. Nikdo z nás nebyl na něco takového připravený, ale vedeme si velice dobře. A čím dřív koronavirus společnými silami zastavíme, tím dřív se všichni zase budeme moci vrátit k normálnímu životu. Rád bych vás proto všechny požádal o trpělivost, o schovývavost. Pandemii tak enormního rozsahu řeší celý svět a my stejně jako vy se na to teprve učíme reagovat. Proto nám prosím vás, odpustě dílčí chyby nebo problémy. Je jich spousta, aby ne. Je to krizová situace, na kterou nebyla připravena jediná země v Evropě. Věřte, že mi teď nejvíce všeho záleží na životech a zdraví našich občanů a na budoucnosti naší země. Děláme proto s kolegy a se všemi institucemi státu to nejlepší, co jde. Dovolte mi je teď zmínit. V čele našeho ústředního krizového štábu máme profesora Romana Primulu, experta na epidemie. Vláda na základě vývoje situace přijímá konkrétní opatření proti šíření viru s cílem ochránit zdraví našich občanů a přijímá také ekonomická opatření, která zabrání propouštění lidí a bankrotům živnostníků, podnikatelů a firem. Jsou to stovky a tisíce aktivit, včetně jejich koordinace na mezinárodní úrovni. Já jako premiér země samozřejmě osobně odpovídám za všechna krizová opatření a beru na sebe plnou politickou odpovědnost. Celá naše vláda pracuje non-stop, jak se to jen dá a současně se snažíme, abychom co nejlíp informovali naše občany. Důvěra lidí ve vládu a informovanost veřejnosti jsou klíčové pro zvládnutí této mimořádné situace. Samozřejmě, že ne každý má všechny informace a snaží se je získat. Ale jedna věc je jasná. Teď už všem. Vedeme si velice dobře a nepochybuji, že to zvládneme. Vládneme to, když se všichni spojíme a pomůžeme si. A hlavně, když v sobě budeme všichni ohleduplní a budeme dodržovat nová opatření. Jejich své volné porušování není žádná legrace ani hrdinství. Jen prodlouží naprosto zásadní komplikaci života celé země. Frajírci, co mají být v karanténě a klidně si dají společně pivo u dveří hospod, to fakt nejsou žádný hrdinové. Spíš babělci, kteří si neumí nic odříct. Ani na pár dnů. I když dobře vědí, že tohle svojí frajeřinou můžou nakazit své děti, ženu, nebo staré rodiče, nebo prarodiče, které koronavirus ohrožuje nejvíc. Vůbec nechápu, jak si takovou nezodpovědnost nejen ke své rodině, ale ke zbytku všech našich občanů můžou dovolit. Chci proto všechny znovu vyzvat, abychom byli zodpovědní. Dodržujme omezený pohyb, nevyhledávejme společenský kontakt a na veřejnosti si všichni chraňme obličej. Chráníme tím lidské životy a osudy nás všech. Vládneme to, nebojte. Máme skvělé doktory, zdravotní personál, hygieniky, policisty, hasiče, vojáky a epidemiologi. Ty všichni jsou nesmírně odvážní, protože přímo v poli nasazují vlastní život za nás ostatní mají neuvřetěné těžkou a taky nebezpečnou práci, protože jak víte, tak se nám bohužel spozdily dodávky roušek a respirátorů. Je to celosvětové nedostatkové zboží a Čína pokrývá drtivou většinu celosvětové produkce ochranných prostředků. Roušky ani respirátory nejsou na celosvětovém trhu dostupné už od přelomu ledna a února tohoto roku. Prostě nejsou. Některé dodávky byly dokonce zadrženy v sousedních zemích vládami těchto států, protože si teď každý stát brání jakékoliv zásoby těchto ochranných pomůcek. Není se co divit. Hlavně chci poděkovat panu ministru Hamáčkovi a samozřejmě panu prezidentovi Zemanovi, díky který máme pravidelný letecký most se zdravotnickým materiálem z Číny. Chci také poděkovat všem ženám, které dnesší roušky. Si upozornit, že látková rouška je mnohem lepší než jednorázová. Doporučuji nosit vždy látkovou a pečlivě se o ní starat. Pokyny najdete na koronavirovém webu Ministerstva zdravotnictví. Děkuji těm, kteří poslali několik roušek i pro mě. Hlavně ta česká vlajka mě moc potěšila. Díky. Takže naději máme a velkou. Jsme jedna z mála zemí, která nepromeškala ten správný čas na zavedení přísných opatření která zamezí živelnému šíření nákazy. Zavřeli jsme okamžitě školy, obchody, hranice, omezili vycházení. Dokazuje to i mezinárodní srovnání, že jedna z nejspřísnějších a nejčastnějších opatřeních zavedla právě naše vláda. Také bych chtěl znovu vysvětlit, proč jsme i po vyhlášení karantény nechali lidi cestovat do práce a omezili jen mimo pracovní pohyb. Nechceme zastavit nebo ochromit ekonomický život země, Protože by to pro firmy i živnostníky a samozřejmě i jejich zaměstnance znamenalo velké komplikace nebo konec podnikání. Karanténou se hlavně snažíme co nejvíc omezit pohyb a vzájemný kontakt lidí na minimum a snížit tím riziko dalšího přenosu nákazy. Naše vláda samozřejmě maximálně pomůže i těm obcím a městům, která jsou nyní zcela uzavřena kvůli hromadné nákaze koronavirem a které na to pochopitelně nebyly připravené. Chtěl bych teď za sebe i své kolegy poděkovat. Děkuji všem, kteří nám pomáháte a podporujete nás. Děkuji všem zdravotníkům, doktorům, zdravotním sestrám, hygienikům, epidemiologům, policistům, hasičům a vojákům. Děkuji všem rodičům, kteří se musí starat o děti, které teď nemají školu a třeba je doma učí. Děkuji všem seniorům. Myslím na vás, jak zvládáte psychicky nesmírně náročnou situaci. Potřebujeme vás. Ani nevíte jak. Děti potřebují babičky a dědečky a staří lidé mají životní zkušenost, která je pro nás a vždy byla nesmírně důležitá. Dědečkové a babičky, jste naši, potřebujeme vás. Dávajte na sebe pozor, prosím. Děkuji taky našim všem veřejnoprávním médiím, která byla připravena a zareagovala na situaci spuštěním nových pořadů vyokou dětí, ale informačním kanálem pro seniory. Děkuji také všem dalším médiím za uklidňování našich občanů. Děkuji všem dobrovolníkům, jsou to bezejmenní hrdinové každého dne, kteří nezištně pomáhají druhým. Šítím roušek, pomoci důchodcům, anebo třeba, že nabídnou kafe našim zdravotníkům. Všechno se počítá. Díky firmám, které nabízejí své kapacity pro boj s koronavirem v rámci svých oborů. Děkuji všem paním prodavačkám, které teď jedou asi nejtěžší směnu v životě. Děkuji vám všem, kdo jste se rozhodli, i když mě nebo naši vládu zrovna nemusíte, že si necháte politický boj na potom. Děkuji našim umělcům, kteří nemohou pracovat a snaží se pomáhat, ať už koncertem přes Facebook nebo šitím roušek, jakkoliv. Velice si vážím každého, kdo dočasně opustil své zaměstnání nebo domov, aby sloužil potřebám naší země a svých blížních ve svém okolí nebo po internetu v jedné z tisíců dobrovolnických skupin. Vidět to, to je něco neuvěřitelného. Hřeje mě u srdce, když vidím, jak lidé celé zemi, včetně těch, kdo fakt nemají na růžích ustláno a mají velice tvrdý život, pomáhají. Jak všichni rozumně a bez hysterie reagují na situaci a zároveň se snaží, jak jen to jde, pokračovat ve svých životech, sebe i své rodiny a také už myslet dopředu. Epidemie koronaviru společně zastavíme, jen když si budeme důvěřovat. Každý z nás teď musel výrazně změnit svůj každodenní život. Vím, je to těžké. A věřím, že už brzy uvidíme účinek všech vládních opatření. Chci vám ještě jednou poděkovat z celého srdce za trpělivost, jako jste přijímali denně nová a nová opatření, které jsme jako vláda museli přijmout. Vím, že je to pro vás a vaše blízké nebylo a není jednoduché. A je možné, že tato opatření budou trvat déle, než jsme si původně mysleli. Říkám to otevřeně. Takhle to je. Ale nebojte se. Jsme v tom společně a já jsem tu pro každého z vás kdykoliv. Společně jsme z této krizi se postavili a společně to určitě zvládneme. A výjdeme z krize ještě silnější a lepší jako lidé i jako národ.